Jdeme na ten slibovaný Irele Kraft, trošičku počilujem. Nějak po 11. dáme zase Lola. Děkuji všem za resuby, za donaty, čmoudy, děkuji za 20 000, Core Speed Dashi, děkuji za 5. Ty stěžoval, děkuji, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Co? Co? Nejinti tak a nechcem ho tu. Když jsem nejintil! Když jsem nejintil, jsem to vyhrál! A to jsem ještě first timeoval nový build a celkem se mi líbil, čověče, ty vole. Jako konečně jsem si přišel loupit, ta relaka je docela důležitá. Akorát nevím, jako který itemy stavět, no. Možná bych ji postavil místo klobouku. Nashor, Rilaika, Lichbane. I když možná místo Lichbane, co? Gwen vám to vyhrál, ano to jo, to ano. Ale tak Gwen by jenom prostě vyvažovala toho Dravena, který měl 4-14. Jako za to já nemůžu, no. Za kolik donosí strčíš ten mic do pusy? Nevím. Na to se mi fakt nechce dávat cenovku. Hraju na EU West. A děkuju, připomenu si, že si mám vypnout cedulku. Jinak do roka bude vylášený Half-Life 3, I'm calling it. Aha, ty zdíš trošičku jak Mejchar. Našel Redelaj, hraješ do kompu, které víš, že musíš kajtit Ornn, Mundo, whatever, takový matchup, Lichbane, Overkill, tady nikdy je fajn, ale ne vždycky. Aha. Mně se líbil Lichbane, protože prostě se s tím se hraješ vždycky jenom kolem toho Ečka, že tam šupneš to Ečko a čus a zdrháš. Okay. Jak do roka bude ohlášené Riot MMO, kapuji. No tak to 100% kapuješ, no. Bavili jsme se o Kejle. To já furt nevím, já jsem chtěl něco udělat a už nevím, co to bylo. Bude příští dnek zase Horror Friends. On je Domson pryč, ale určitě bych dal Horror Friends. Hlavně... Devour. Hra, která to odstartovala všechno. Tak bude mít konečně novou mapu. The Manor. Fuj, to je hnusný. Prokleté hlavy. Náš nejvyšší rituální objekt. Ty vole. Manor teaser trailer. Může to vypnout tady... Ten trailer zasranej. Manor jakože vila. Jako Devour je best, no. Tady tyhle ty jednorázový dobrodružství. A nějaké divoké hry, hele, zatím Snapy mi neřekl o ničem, no. Ty krávo. Jo, tak... Tak to je scary, no. To je scary. Dobře, jdeme si vytyčit cíle. Chci udělat množírnu pro moje villagery. Abych měl prostě plnou prdel librarianů. Aha, najednou to jde. Najednou to jde. Nech se vojebat. Asi ho chci ještě proměnit na librariana, ne? Co se děje? Já... Proč to nefunguje tady s tímhletím? Najít tam ti říkám. Aha, nice. Okay.
Dobrá. Co dělají tady tihleti? Dobrý. Já to mám ještě furt, ne, to je fire resistance. Jo, weakness. Já to fakt mrdám tady tohleto. Mě je na piču. Mě je normálně na piču. Oni se sem dostali tou malou vyprcanou dírou, no to mě poser. To mě fakt poser tohleto. No mě je zle. Prosím, řekněte mi, že někde tam, kde jsem byl, tak tam bylo víc těch villagerů. Červy jsou cesta, Kolikrát jsem ti říkal, že mimo bohnice mi tak říká... Jaha, to není na mě. Masu, máš XP, ne? No tak to je kurva super, no! Prosím, čtěte, napište mi, jak se používá aloe vera, nebo to ztratím. Furt mám tady toho jednoho, to je librarian, nebo ho budu muset měnit. To je librarian a má rád kuřata. Jestli pak to není, jdeme žrát? Disenchantment table, no to potřebuju ty bookwormy. GG. Budu potřebovat kontejner asi na hlínu, no. Já jdu zabít, ty vole, ty ježisi. Ne, nechci mít tady dole. Čekaj, ten blok hlíny, no. Já bych je nechal, ti tady budou zabíjet. Mám štěstí, že nezabili toho zasranýho zombíka. Okej. Okay. Zlatý jabka to taky tady nechám. Tady taky nechám. Tohle je nažrádlo, fire resistance tady taky nevím proč mám. Okej. Okay. Not okay. Pak klíč taky využiju. Bulwark Boger. Kdo je tam? Co mám dělat s tím Rotten Fleshem? Jde to vypálit? Počkej. Leather. Dried Flesh. Dried Flesh, když kombinuju s cukrem. 4 tyhle ty. OK, kde mám? Vezmu cukr. Cukr moc nemám. To nevím, jestli se vyplatí, ty vole. Tam rád měl jenom užiteční věci. Supreme Smite 3, okej. Okay. Musím zorientovat, musím udělat reset. Strider Heart level 1. Patří asi sem, že? Na ty věci, z kterých se dají stavit. Sugarcane většinou roste u řek, jo, já mám na to farmu, jenom. No, to aloe vera, napsal to někdo? Věř mi, já začni prosím pěstovat víno, je to velice silná potřebná, až do late game podružují a zvětší násobič efektů poušnů. Aha. Za kolik pro mě olížneš webku? Au. What the fuck, on má 2 hvězdy. A reflektuje můj damage. Yeah.
Aha. Ty z něj vypadly dva enchanty na férovku. Já jdu chrápat. Teď jsi si vydal odměny za questy, co jsi splnil doteď? Ne, nechci, protože to jsou jenom věci na hlavu. Jsou jenom čepice jebnuté. Počkej, ale to bude nechutný, já mám na té držce jídlo teď. Minule tu někdo psal, že je to jako mrkev. Aha. No a mrkev je tady. A jo. Takže to prostě dám jenom takhle a pěstuju, jo. Tak to je ústej. O můj bože, tak to bude docela jednoduchý. Holy shit. To bude docela jednoduchý na pěstění. Let's go. Počká, já bych to měl jako blíž u baráku, no, takže... Takže jdu si pro kbelík a lopatu mám. Lopatu musím mít, ne? Nemám. Cože? Já nemám žádnou lopatu, kam jsem ještě kdy vyhodil. Tady, okej. Versatility, kbelík máme a ještě motiku, poprosím. Kurva. Tak. Aha, jo, počkej, tady není ta voda. Zkusíš, můžeš dělat hnojivo, urychlit tak proces růstu. No tak já nikam nespěchám, že jo. Blbý, že tam mám laboratoř hnedka pod tím. Okej. Okay. Potřebuji jenom jednu vodu, aby se to slilo dohromady. Potřebuješ na to aule vůbec ornou půdu? Nevím, jestli to... Okej. Okay. Jestli to jak říkal, tak... Okej. Okay. Dobrý, jak můžeme zase pěstit, no. Ty já fakt, že jo. Do jakého range je to, ta voda působí na tu hornou půdu? Čtyři? Na A. Tak to je hustá. O můj bože. Jsem jen pěti bába. Hovno! Před rokem mě mít, to já byla sláva. Já jsem říkal zadarmo, to jsi nemusel. Dnes mě skurvila Fialova vláda. Líze líz. Tak krásně jsem si vypucoval. Děkuju za 500 korun, cicko na auta. Paráda. Máme políčko. Třeba eventuálně to konečně bude užitečné. To bylo velice příjemné, to jsem rád. Tak, do třetí liney bych dal mrkevky. Mrkivky. Bude samozřejmě asi dost. To je možná to tady eventuálně bude vypadat taky. Tady máme ten berrybáš. Co tohle je za plevel? Ne. Aha. To prostě neovlivním. OK, dobře no. Tak trošičku jsem si poskákal. Věci, ale nevadí. Kde je můj... Kde mám draka?
Kde mám ten item na draka? Jo, aha, ok. Co? Mě vedro. Počkej, počkej, kde mám kalhoty? Neměl jsem... Počkej. Proč nemám na sobě kalhoty? Kalhoty jsou ryb, to mi neříkají ani z prdele. Ty jsem je měl masterworknutý, ne? Nebo neměl? No, to mi neříkej. Bedně dole se mi zdá. Ale proč bych je sundával? No nemám. Takže z toho, jak se tam handloval ty zombíky a furt je tam... Počkej, ten dvojjezdičkovej mě... Ten dvojjezdičkovej mi je rozbil. Já si vůbec nevšiml, že mám takhle... Jo, tady jsou, dobrý, dobrý. O můj bože, ouf. Já jsem měl skoro rozbitý, tak jsem si je dal tady do bedny, dobrý. Ty vole. Jako mají na sobě blast protection, takže jsou k hovnu, jo, ale... Bylo by to docela unlucky, no. Zkusíme nějaký enchanting na ty grey kalhoty, že bych to spojil rovnou. Magic protection. Advanced Thorns Projectile Protection, to je všechno na kokot. Okej, no, tak to jdu prostě opravit jako člověk. To já to budu potřebovat opravit ještě... 28! Jaha. Okej, no. Pokud na to máš trny, tak se ti budou rychleji rozdrbávat. Že to neopravuješ kůží. Okej. Mám. Počkej, ale to se neopravuje kůží, to se opravuje šupinama. Počkej, už víc šedý mám. Bronze, emerald, jo, grey helmu mám. Počkej, kde mám? Já mám bronze scale, dobré. Já tomu říkám dračí kůže, děkuji. No, mě to taky, mě by to taky dával větší smysl, no. Pět. Já co kdybych zkusil zase spojit? By se to opravilo a zároveň tam se tam přidá další enchanty. Jo, tyhle boty jsou cool, tyhle mají actual protection. High jump. High jump 1. OK, já chci high jump 1. To aspoň resetne. Co? Je na to potřebuji dva lapisy, jo? Aha. Zatím se nic nestalo, mu chcípl villager, no jenom. Physical pro... Yeah. Kurva, jak mám jsme náhradní boty, I guess. To neskombím teďka, že jo? Můžu to zkusit, ale... Aha. Actually. Aha, buď to se tam dá physical protection, anebo se tam dá... Protection. Okej. Okay. Takhle jsem to chtěl, no, přidat ten high jump 1. Kamo, ten enchant neexistuje. Co to je?
Jako vážně. To prostě neexistující. Neexistující enchant. What the fuck? Dobrý no, můžeme jet. Počkej, jak to funguje? Shiftem jdu dolů. Mezerník nahoru. X-ko dolů. Slízám shiftem. Potřebuju mapu. Tak já bych letěl třeba na sever se kouknout. Jo, počkej, dobrý no, tak... Tak se nejdřív vychrápem. A vzal bych si s sebou... Já ho nemám s sebou. Nemám ten spací pytel. Toho zase nemám už. What the hell? Počkej, já na ten... Aha. Nevěřím, že se to nikdo dočkám, že Herdin si ochočí draka. No. Jako docela halus to, jak jsem ho dostal, no. Padl mi z týr 4, kterou jsem potkal ani nevím jak. Skoč bez balonku. Increases jump height, aha. Já nevím. Mi přijde, že tam něco neguje to moje skákání prostě. Počkej, Enchanted Book. Clear Skies Favor. One of the weather enchantments deals extra damage to all of the weather is clear. Thunderstorm Bestowment. 5. Aha, další weather enchantment. GG. Okay, no. Tak potřebuju bednu zvlášť už jenom na tady tyhle ty věci, ze kterých se kraftí ty nástroje. Velice sofistikované, by the way. Tohle k tomu ani nepatří. Tak k tomu taky nepatří. What the fuck? Já mám pocit, že už jsem to dal do nějaký bedny zvlášť. Ty krávo, kam jsem to všechno naházel? Jo, tady jsem to dal, aha. To bude jenom nevytřízený. Jestli to ovládání tak a přebindovat, ať se ti to neplete. To je dobrý, já... Já určitě už domsna nebudu využívat. Soul Gazer. Proč mám u sebe Soul Gazer? OK, můžu se už vychrápat. Co je? 2 nunchaky. Halo. Počkej, ale tohle je zvláštní, já nemám... Mě se ztratili nunchaky. Bedně, kde jsi měl kalhoty. Co? Jak se mi to povedlo, ale... Tady mám ty dračí nunchaky. To jsou ty posraný. Vyměnil si to za lopatu. A jo. Dobrý. Ty krávo, what the fuck. Tak, už můžu spát, prosím. Já to jebu. Kde, proč? Proč nemůžu do hajzlu jít na kutě? Halo? To není kvůli tomu zombíkovi tady, že ne? Tak co se kurva děje? No! Proč je tady mrtvej? No! Jak se to kurva stalo? No. Jak se to stalo? Já nemám zase ani jedno, OK.
Nechceš požádat nějakou vícemužnou zbraň? Nevím, přemýšlel jsem nad to obou ručkou, no. Takže už vůbec neblokuju s tím štítem, jako jsem odolnej. Ty slepice ho zežrali, asi. No to furt teda nevysvětluje, proč kurva nemůžu... Proč nemůžu jít spát? Creeper statue? On je odbouchl, ono odbouchl creeper. Ne, já furt nemůžu jít chrápat, já tomu nerozumím. Já se jdu vychrápat asi do jiného baráku teda. Tady není. Co se lek, ty vole? Určitě to bylo kvůli tomu čišníkovi, au. Postav mi najprve bezpečné město, až potom choď po dalších dvoch. A to mělo být bezpečný, jakože jak se tam něco dostalo. To fakt kvůli tomu, že jsem tam měl jeden kout prostě ne tak dobře osvětlený, tak se tam spavnul creeper a odbouchl, jo. To jsem fakt tak gigam lucky. Nemůžu. Rotten egg. Aha. Štěstíčko, prosím pěkně. Hovno, kokatris! Let's go. Počkat, co s tím mám dělat teďka? Sníst? Ne. Z toho něco vyleze, ne? Kokatris is sitting. Za jeden den Minecraftu bude dospělý. Aha. Fegaris, give to je suby zase. Zabije ti slepice, až vyroste. Ne, já jsem mu dal, ať sedí. Shirley nebude zabíjet slepice, když jsem mu dal rozkaz, ať sedí. Já už tomu fakt nerozumím. Fakt tomu nerozumím, proč mě to nenechá se vychrápat a je mi to jedno, jdu si prostě... Jdu si najít ten zasraný spací pytel, ale když nevím vůbec, kam jsem ho dal. Musím jít dole. A tady White Wool. Vítám vás postoj s Erdinem. Tak. Mhm. Shirley. Okay. Takže baráku nejsem safe, ale co tam dělá ten... Tam byl zlatý rok, který držel creepera. Vegalis, děkuji za jeho 4 kity, co by děkuji moc. Já mám ten dračí roh. Tak dobrý, teď už konečně... Dá se mu zežrat to maso, nebo se mi to jen zdálo? Tak, konečně můžem na výlet. Protože když tu máš 1000 lidí, tak je chat dead. Není. Je v chillu docela. Hej, gali, si jako tak dalšího gifty suba. Ano, bude mít skoro 1000 subů, no. Kdy půjdeš do Lost Cities, bráško, já nevím, kam, jak se tam dostanu. Já se teďka snažím, ty vole, něco udělat nedru. Ok, tady jsem nikdy nebyl, evidentně. Co je tohle za budovu? To je dungeon. Co to je? Je Fortune 2. To vypadá jako dungeon. Je to dungeon? Vypadá to, že to je dungeon. Jo, to je dungeon, ok. Tak to já teďka nehledám, ale označím si ho. Vítám vás postoj s Erdinem.
Tak, Fegaris, další gifty sub, děkuji. Kurva, to je druhá strana. Tak, letíme dál. Takže co hledám? Hledám biom, kde budou ti bookwormové, ne? Tam je zase drak vyprcaný. Počkej, čím flušivo heněrkem? F-kem? F-kem? Ne, R-kem. Ne, jo, jo, R-kem. Dobře. Počkej, já si můžu dát takhle. Vítám vás postoji s Erdinem. Já do toho můžu mít nějakou tu a teďka to mám jak minimapu, let's go. Tyve, tak takhle daleko jsem nikdy nebyl od domova. Byli tamhle drak. Co to kurva? To asi řešit, nebo chci to zabít? Já to asi zabiju. Ty pičo. Taky se já jsem fireball, Fegaris, děkuju za další. Dám tomu damage, ne? On to umí vyskočit akorát, ale to je všechno. Hahaha. Jsou zasraný ty mořský pany. Postrach všech moří, říkají. A teď hoří. Z něj bude mořský plot, ty vole. Teď jsem skoro z toho draka slezl. Já jsem se posral! To je čurák, jak to že... Jak to že skáče tak vysoko? Vítám vás postoj s Erdinem. Prdel, no to se to k němu nedostává. Aha. Co to je? Proč nechce umřít? Tak ty seš... What the f... Jo, skákaj, to se mi líbí. Kurva! Ale těžký ho trefit. Terror of the Deep padlo. Co padlo z něj? Ty, já už nevím, kde chcípl. To já bych řekl, že skutečný teror je hledat pod vodou ty věci, co z něj padly, jak šily. Tady. Počkej, to je jako... Já furt mám s sebou tu loďku, nice. Počkej, kde to bylo? A tamhle. To je vypalovačka stará. Bagar.cz dal subíka, děkuju. Pavle, zkus pak mořský danky, když si poťákám, že žák pod vodou nebo armorci ze SR-mentu, za mě tam lepší úp než v pekle. Aha. To je pěkný, no, armor z těch serpentů, ale... Já už nevím, kde jsem ho zabil, ty vole. Jo, tohle vypadá jak podmořský dungeon, je to možný? Jsi to poznačí v mapičce tady. Čete, pomoct, kde jsem ho zabil? Další gifty sub, děkuji. Vítám vás postoji s Erdinem. Bez sea stone, good luck, co je sea stone? Stone of the Sea, to je ono?
Neptunium ingot, glowing ingot, Neptunium nugget. Mám kurva se nad Neptunium nugget. Dole z rybaření mám Neptunium nuggety, jo. Doleva a rovně. Jo, už to vidím. Počkej, ale to jsou inksaky, to asi... To je z těch chobotnic. To asi není ono. Dál od břehu jsem ho zajebal. Kurva, tady... Tady zdechlo tolik těch... To nezní dobře. GG, jeden ztratil legendary loot. Ne, tak klipněte mi to. Klipněte mi to, kde zdechl ten... Hajzo. Počkej, to se nedespavne, že ne? Máš to tam? Kde? Jo. Z toho jsem čupiny nic víc, no ale... OK, byl Terror to... Terror of the Deep padlo. OK, se orientuju. Někde tady to musí být. Takže to kleslo na dno. Já to nevidím. Vy to vidíte. Já jsem asi slepej, ale nevidím to. Na dně. No, jako ne? Jako ne, není to tu. Stěžoval, že nemám rád černochy, dobrý tak den, jsem se stal jedním. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tam je to. Já to, to ne, není to tam. Není to tam. Nejsem slepej, to není možný, jakože nevidím to vůbec. Těch korálek mačkej shift, mají být, je to tam neviditelný. Co? Je v korálech je to schovaný, jo. A už je unáší voda. Já ti říkám, že se utopím, ty vole. Dávno už je to tady. Nespadlo to na ten ostrůvek. Nope. A beru si tady tuhle tu třtinu. No nic, jebu to. Asi uhořel. Je, to už... To už je konec dna, to není možné. I k tomu vodu taková slevana velká 3x3 bloky, která se musí postavit. Nepřijde mi. Ale proč? Proč mi to děláš? Monsters nearby je... Počkej, to jako... To počítá toho draka, ne, ne. Něco tu je. Tak já se to zbalím a jdu o kus dál prostě, no. Kurva! Já to jebu fakt, ty vole. Musí být nějaký zabagovaný, to není možný. OK, tohle už je vtip, ale...
Co když ty seš to monstrum, no jako předpokládám, no. No a kurva. On jde spinkat, spinky pink. Já bych si měl poukázat, že to je drak. Co to je? To je ten, co o mě říká, že jsem PCčko, dobrý no. Najdi si Tinker's Construct, jestli tam není, tam můžeš vyrobit nějaký místní materiál, který jinak nezískáš. Jsem vtipný, jo, ty jsi vtipný! Aha. Ne, Tinker's Head tam je akorát. Nechceš si postavit hrad? Ne. A když tak si postav takové ty farmy na zlato, dia a tohle zda to jde, myslím, že by to bylo o dost užitečné hrad mít nějaké takové tady automatické farmy. Zatím tam není nic, co bych chtěl automaticky farmit, hele. Možná to rybaření, počkej. To je malý nějaký, co je tohleto? To vypadá jako já nevím. To je asi z těch nových. Novějších My Chemistician songů, co? Pojď, pojď Garadosi, skákej. Skákej, pojď do mě. Když počkej, já mám žízeň. Taky se na tvém těším, miláčku. Jo, nic, on tomu drakovi nic nedělá, lol. Ačka, tak já ho umlátím. Já ho umlátím nunčakem. Ježišmarja! Okej, dobře. Taky se na tvém těším, miláčku. Ty vám fakt nejde. To vůbec se vypadá jako... Do prdele, ale! Já nevím, co dělám špatně. Asi ty šipky prostě lítají rychlejc, no. Je mrtvej? Není. Okej. To je tak cringe! To je jako tenhle song. What the fuck? Ty, teď je baitnul. Teď neudělal salto. Počkej, on přestal dělat salta. A tenhle, ale furt vegaristi, ty vado, co děláš, neblbni. On giftu 4 suby, od té doby, co se tam borec stal na ten hrad. Proč ho netrefuju? Proč ho netrefuju, to je normální joke. Co se děje? Okej. Okay. Hurá. What the fuck? Já to nikde nevidím. Tamhle vidím něco na dně, ale to je ono jako jo.
To by mohlo být ono. Ne, to je moje šipka. U těch expů, jakých expů? Ty vidíš někde expy? Co? Loot minus ne asi. Zase nezvěstnej. Jenom šípka tam leží, však tam to je. To je, ti říkám. To je zapichnutá šípka, kterou jsem mysnul. Teď zmizela. Skvůli tomu utopím. Okej. Okej, stačí, už je zabít, nebudu, mrdám na něj. Udělej si Polarized Stone, je to docela užitečně, aby si nestrácel takhle věci podle mě. Počkat, co to dělá. Krásně spousta chobotnic tady zdechlo u toho. Polarized Stone, Pulse Nearby Items and XP Orbs, Repels Arrows. Wow. To se staví z těch glowing ingotů, tyjo, ten materiál jak hovado. Já jsem si chtěl udělat, co jsem si to chtěl udělat? Jsem si chtěl udělat ten dračí hajzl, ale... Ty krávo. Je hele lítající hrad. Je v tom něco důležitýho. To je ten samej, jako bývá ve vodě. To je zase ten... Ty vole, to vypadá jako ten tempo. Wow. Tak to si zdokumentujeme. Může přestat řvát? Jdi tam, já nebudu chodit do podvodních dungeonů, když na to mám... Co je do prdele tohle? What? To je prostě nějaký podvodní komplex. Tam nechoď, umřeš. Ty vole, neměl jsem v plánu, jakoby no. To je držka. Já nevím, jak se mi to vygenerovalo ten svět, ale prostě kamkoliv jsem šel, tak prostě jenom... Já musím skočit na to péro! Děkuju moc za... Subíka on fast boy, efekadej taky, ty vole. Jak to, že ještě pořád nemáme scam train? Nebo máme? Já to asi nevidím v tom chaterinu. Aha. Aha, proto jsem to dlouho neviděl. Protože se to v chatarinu neukazuje. Čum! To je posraný moře! Kamkoliv se podíváš! What the fuck? Pirátská loď? OK. To je rare, nebo proč píšete POG? Tak podíváme se, no. Ne, není to... Dobrý, jsem mrtvej, GG. Zasraný kurvy. Jak dlouho budu čarmnutej? Trefil jsem je, svině. Aha, on je... Aha. Ten podvodní je zežral. Kde je můj drak? Jau! Tak já mám seriózní problém. Jo, dobrý, je mrtvej. Co mě ještě mlátí? Konečně mám ty serpent scaly, ty vole.
Oh. Ok, to jsme vyřešili, teďka kde je můj drak? Je počkej, já mám hlad. Já si nezasehu žádný jídlo, já jsem idiot. A určitě v té hodině co bude. Shirley. Můžeš na tohle maso, to se určitě vyplatí. Aha. Actually to vyšlo. Počkej! Taky se na tebe těším, miláčku. Proč ten drak nefunguje? Protože tady není prostor pro to. Dragon. What the fuck? Počkej, tady už jsem byl přece. Já jsem asi polomrtvej. Mám skoro v prdeli brnko. Ryb drak, jako jestli ten drak je rybdu, tak já končím s touhle hrou. Taky se na tebe těším, miláčku. To říkám na rovinu. Neměl si tu command stav nastane na staying, ale wandering, takže odletěl. Ale houby. Nebyl někde ve vodě. Nevím, co by dělal ve vodě. Ty vole! A tak jako jo, nestěžuju si vrstě XP farma, no. Já tady použiju tu bandáž. Plaval. Takže se utopil. To mi chce říct, že se ten drak utopil. Ty stěžoval, že nemám rád černochy, jedna, dva, tak jsem se stal jedním. Co? 1, 2, 3 je to tam. To je, no. Rackové zasraní! Čau Jirku, ahoj, Pavlesku z Reconnect, ten drak má tolik HP, že by se ještě neutopil. Mně prostě nejde použít ten roh, ty vole. Z chatu zpráva není, že by umřel. Já to... Ježiši, to je zase... Proč to hraju? Ještě, že mám tak najetou zbraň, ty vole. Rovní si je podle mě žije, a.k.a. vypni a zapni jej. Asi jako, jo, no ale kde je? Dobře, no. Ne, jak říkám, jakože ten drak je mrtvý, jestli mě to takhle pojebe. Aha. Že mi o to despavne. Tak končím. Ale podle mě jenom nejde vyvolat na to místo, protože tam není na něj prostor. Not gonna lie, ten drak je nejvíc useless věc. Vždyť je to rychle jak svině. Taky se na tebe těším, miláčku. Děkuju, Fegar, jsi frajer, frajer. Já ho našel po 30 dnech kroužit nad mořem. What the fuck? Jakože byl tvůj, jo?
No, s armorem. Aha, oni můžou mít armor vlastně. On vletí do té sítě prostě. Já jsem ho nikde neviděl teda jako vůbec. Ne, ten roh prostě nereaguje. To snad není možný. Když najdeš Port City, tak tam je vždy vesný chance mending, aha. Ty stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Potřebuješ píšťalku, co? Vždyť to neexistuje, píšťalka. Je to v prdeli, prostě se despavnul. Kvůli zasraný pirátský lodi. Dragon Flute. Dragon Bone Flute. Aha, a to jako přivolá, jo? Napiš píšťalka ale funguje jen, když draka vidíš. GG. Počkej, tady je. To je on, ne? Jo, to je on, Fegaris. Lol. To je sráč, ty vole. Okej, okay, dobrý. Tak nakonec nekončím. Lucky as fuck, že lítal nad místem, kde mě dropnul, jo? Nevím, no. Přijde mi, že prostě... byl na jediném místě, kde mohl být. Ježišmarja, on je tam... on je tam zpátky. Ale tady na tomhle místě se mi teda líp hraje to, no. Vítám vás, postoj s Erdinem. Přes toho draka nevidím, kam střílím s tou kuší. Ty mé Fegaris, ty jsi magor, děkuju. Děkuju, on chce fakt hitnout tu tisícovku dneska, nebo co? Už má 950, děkuju moc za 950 gifty savu. Dostala ti dropnu úplně jinde, dostala ti dropnu tý lodi. Teď jo, a pak letěl pryč, no, trošku shaderem, trošku na výlet se proletěl, no. Green Sea Serpent. Tide Guardian Leggings, Tide Guardian Helmet. A dělá to něco, jakoby. Provides water breathing. Provides strength when wet, increasing levels with full set. Počkej, takže... takže když si udělám že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Co? No kde najdu Shiny Scales? Shiny Scales nevidím nikde. Tenhle nunchuck mám tak dobře enchantnutej. Já mám vlastně hlad. Hele.
Micinek dal 5 gifted subů, děkuju. Jak se na tom se scam trainem, tam musí být scam train 100%. No přes toho drakali nemůže střelit, ten projekt se odrazí a ty shiny scaly máš ze sirén. Aha. OK. Tak jako bylo by to užitečný udělat si aspoň helmu. Že jo. Nebo možná na kterou část těla jde udělat enchanty na vodu. Kdybych měl nějakou zpět... Zase nějaký boss, kvůli kterýmu mi... Nebo to je tím, že mám hlad, ne, tam je zase boss. Proč je to zatopený? Tak z toho zase najíme hezky. No a co, že mi trochu dropne hlad. Ty už hrát ten Rotten Meat je actually to. Actually by playable v téhle hře. Jak nemusíš mít plnej hunger bar, aby se zregeneroval. OK, to už tady doslova bylo. Čím bude větší tím víc bude odlítat tier 5 drak non-stop, proto budeš potřebovat píštalku. Jak už se nebude poslouchat, jo? What the fuck? Nice. Já jsem byl chytrý a vzal jsem si sebou tu druhou XP knížku. Až do té lodi začal týst. Odkud? Nebo on tam vytvořil ten blok. Tam nedostanu. Trochu poexpíme, ne, když je to tady. Bacha chest plate. Jo, sorry. A tak se to jako spavnery na mobky budou všude. Aha. Scarlight. Co? To je doslova poprvé, co mi to vypadlo. Ha? To jsem haluzář, nebo co? Počkej, co můžu vyhodit, zombie head. Scarlight. Scarlight Reaver drains life from living creatures. The Ravager fires pellets. Scarlight Razor. Right click to convert life to hunger. Ravaging Shower digs extremely fast, destroys drops. Ravaging Pickaxe mines extremely fast. Ty vole, to je rare. Concussion Smasher charged and released to cause a shockwave. Block of Scarlight. Healing Pad! Já to potřebuji Umbrium. Calling Stone. Remorseful Gem, Scarlight Ring. Golden Crown? Aha. A tak hovnu. Dragon Gem. Zajímavá. Přichází. Myslím, dal dalších 5 sabů, děkuji. Je to jeden diamant, to nechápu. Tomu nerozumím. Ok, jdem zkusit najít nějaký ty mermaidky. Mermrtky, takzvaně. Kolik mám šipek? Počkej, já mám jenom jednu šipku. Já mám diamantový, ještě dobrý. Když ty bych nerad vejstil. Počkej, tohle znám, tady jsou bedny, ne? What the fuck? Jsou zajímavý bloky.
Jo, tam jsou ty mermaidky. Co to je? Beetroot seeds. To jsou end portal bloky. Recall potion. Hohoho! Aha! No tak to je super, já jsem si to zrovna jako zapomněl přibalit, no. Cool. Ty stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Děkuji. Co? For Pavel, for, děkuji za 8 měsíců. To je ústí. Blight Guardian was slain by... Do co? Jaký Blight Guardian, co to je vůbec? Ha? Kde je tamhle svině? Počkej, ona přežila. No, teď je mrtvá. A drpnulo to dolů. A co teď? Tohle je druhá mermaidka, ne? Ona vyvolala chobotnice nebo co? Ty v tom moři toho je, to je insane. Já tam vůbec nemůžu vlíst zatím. Okej, on už zežral. Proč vidím do píči boss bar? Blue like a night dungeon. Kdo co? Co to je? Počkej, to je z vanily tyhle ty ryby, ne? A jen si to střílí pod zem. To je Guardian. Au. Zab bose, já doslova nevidím, kde je nějaký boss. A jo, já si jim taky můžu pod vodu, co? Lol. Au. Jako vzal jsem prismarine krystaly, no. Čekaj, kde je ten tady? No ale to jsou ty shiny. Ježíši Kriste, co to je? Já jdu pryč. Co je zase tohle? Loch Nesska? Ten pták mě dropl. Aha. Klasika. No, jsem tady. Jsou tak hodný ty vole, si mě přivolali pro ty shiny scaly. Dobrý, máme to. Jdem to zmapovat trochu. Ty vole, tady je contentu v tom moři, what the fuck. Já až budu mít nějaký ten water gear, tak to... Tak to budu moc dělat tady hodně. A kde je Loch Nesska? Já ani nevím, jak vypadá nějaká Loch Nesska. To bude asi v tomhletom komplexu. Bruce? Počkej, ta Loch Nesska, jakoby tyhle ty bloky, to asi na co? Ten dungeon vypadá úplně, jak kdyby to byla nějaká potvora.
Hej, ale... Vole... Fuj, ty jsi hnusná. Nemám rád, když furt něco se mnou hejbe, ty vole. Jsem omezovaný na svobodě těmahle šlajskama. Okay, bylo jich tady víc z toho. Akorát to asi odplulo už, co? Mně se tu nelíbí, mě to znervozňuje, ty. Zkus vycraftit Dragon Crystal, pokud to tam je. To jsem se snažil, myslím. Nehrajte boss music, chaté, žádnej boss nebude, OK? Já ten chleba můžu už zežrat. Dobře, pojď sem, neser. Ale už bych fakt bral, aby tady byla pevnina. To jsou dvě battle towery vedle sebe. Ty krkot. A zase zelená. Počkej, to je teleport, není? No, to je zase random struktury zase. Teleport by se hodil, no, protože už jsem fakt jako daleko. Od domu. Tady ty serpenty už nepotřebuju. Nebo jakoby pod vodou to asi bude lepší ten set, no. To bude dávat sílu větší. Tady je ostrov, ty krávo. Chápete to? Ne, já tam nechal ten spacák, já jsem kus debila. To je v pohodě, tady určitě bude nějaký balón. To nevypadá jako balón. To je doslova lítající loď. What the fuck? Co? To je prostě bitevní koráb. Bludný Holandián, aha, šerše. Určitě se to prostě jenom nějak nedomrdalo, ten spawn. Ježiš, tenhle song mě bavil strašně v Just Danceu. Domsné, do prdele, really. Další resub, děkuju. No a base na serpent farmu, ale tak zase proč bych farmil serpenty, že jo? Co? A můj bože. Kurva, potřebuju krafťák. Shirley, tady bude nějaký crafting table, ne? Nebude. A je. Sekeru u sebe nemám, Tak mám svůj versatile pickaxe. Co to je? Aha, Enderman. Jsem přišel. Ten versatile pickaxe docela... Máš dřevo u sebe? A jo? Aha, a najednou nejsou poblížně monstra, zajímavý. Ježišmarja, já jsem na něj koukal. Ty mě zmrdnul tou... Má to vůbec nějakou... Wow, aha! Tyhle takových čestek, to je nějak moc free, ne? Tomu ne, večkej. V těch čestkách je hovno. A tak ty brambory bych asi vzal, no.
Pitch black, pojď mi. Ježišmarja, to je prostě výbava pro vojáky. 34 white wool. Ishai the armor of luck? The lost shoes of twilight, tyve. Efficiency 3, unbreaking 3, iron sekera, okej. Tak to možná aj berem, čověče. Co bych mohl ještě vyhodit? To se mi celkem líbí. Chainmail of Beasts. Shoes of Perdition. Feather Falling 3 Unbreaking 3 Protection 2. To je škoda. No to vezmu taky, ty vole. Ten enchanty z toho musí jít nějak sundat. Piče, co? Mně se prostě zlomil ten diamond lockpick. Jinak v Redcraftu není Paxel. Co je to Paxel? Musíš česky na mě. Au. Pickaxe plus S plus shovel rovná se Paxel. Hardwood Paxel level 1. Aha. OK, no a to spadá z někoho, nevím koho. To je zase co za ego trip. Ale ne, já jsem ho neteleportnul k sobě, musím čekat na ten spirit. A nebo použiju svýho draka, no. Použiju svýho draka, říkám. Tak ho nepoužiju, protože je tu tyk. Rybčestá, ne! Když jsem jí sundal, co strašíš? Akorát odpal creeper kvůli tomu. Ty jsi hajzl. Okay. Můžu už do prdele kurva někam na pevninu, nebo prostě tady bude v moře úplně všude. Ty krávo, další Battle Tower. Tyve, nemůžu tomu... Ne, to je další ostrov. Nebo ne? O můj bože, pevnina. No fucking way. Počkej, co to je? No jistě, zase další baity, že? Další jebait. Hajzo, tato hra, fakt. To odpálilo bez tak. Aha, najít se tam hovno. Zase tam ty kanóny jsou skovadné, ať máš zásoby. Stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. To je co? Dobrý, nebo Bugs, co asi to není dobrý. Jako já mám, no. OK, Už se mi nechce. Děkuju Lamarexi, vítej, děkuju za Risa. OK. Na mě prostě působí, že tady není jiný biom, než prostě skurvený les, anebo skurvený moře. Nevím, jak jsem se spavnul, ale... Tenhle svět se prostě vygeneroval nějak divně. Chápeš to? A zase moře. Je to možný. Byl to hřbitov, tam musíš kopat pro loot. Asi jako nemusím. Wow. Co to je? Počkej, jsem v bažině, nice.
Tady se někde spavnou ti bookwormové, ne? Nechci brewing stand. Potion of luck. OK. Nespavnujou, ale... Spider Ice 2. Další Potion of luck. Co to vůbec je za barák tohleto? Aha. Tak... Creeper spawner teda tady fakt nechceme. Jako další koupstream, prosím, omlouvám se, jsem tu poprvé, když jsem tě sledoval na YouTube. Až budou, tak budou, ok? Ale bývají ve středu a v neděli. 30 rovů. To mám jaksi v piči. Počkej, tam je ještě jedno patro. Aha. To je fakt zvláštní, že se to spavnuje tyhle ty věci. Tak, co v bažině? Bude něco v bažině zajímavého. No, to je prostě bažina uprostřed moře zase. To snad není možný. Jak daleko musím letět, abych našel prostě zase vesnici. Co to je? Co to kurva je? What the fuck? To je zajímavý bejvák, holy shit. To má všechno. Moc pěkné, moc pěkné. Počkej, co tam je dole? Je tam nějaký armor stand. Au, au. O můj bože! Já musím skočit na to péro! Děkuji na nový Twitch Prime suba, vítej, vítej. V těch barelech něco je. Počkej, můžu staknout ty... Můžu. Kabinet! Wow! A ještě se to otevírá. To je cool. Akorát ty to obsáhlí. Počkej, co to je za bary? Nether brick. Spátaj můžeš. To je hustý bydlení. To je fakt cool. Tam jsou základní věci. Já vím, to je spousta tady těch baráků, kde se prostě zabydlíš. Basic bobber, you only used for crafting. Basic hook, basic reel. Počkej, co? Si to můžeš udělat fishing rod? Wooden fishing rod. A jo, takhle. Můžu udělat lepší fishing rod z toho. Tyčky mám. Co je jenom krafťák, ty vole. Ten mi myslí... Aha. To je moc pěkný, ty vole. A ty ho tady máš chill prostě. Hustý. 9 vln, 2 irony a máš to, co tam je. Aha. Aha. No jo, ale... Nemusím nic vymýšlet, když to udělám tady prostě. Víš, já mám zase žízeň. To je šílený. Možná si to jako chatá, ne, já se sem nebudu muset vracet. Jen prostě budu muset udělat další krafťák. Počkej. Tyve, já bych asi chtěl diamondový fishing rod, ale... Ok, to je píčovina. Tak já jsem zjistil, že to existuje, no. Aha, wow. Kolik achievementů jsem dostal z toho.
Ty vole, já to asi vezmu kolem prostě a budu se vracet domů, jenom potřebuji to udělat přes nějakou pevninu. Ty krávo. Ty bukvovědmové, to bude asi docela těžký najít. Ty prýčo. Aha, koukám další komplex. Pray the gay away. To je nějaká parodie. Počkej, já tam nechal tu flašku na vodu, na A. To si děláš píču ze mě. Ne, to mě kapuješ. O můj bože, kde to bylo? Ne. Ne, jen, ne, teď jsem to vzal zpátky. No. Kde to bylo, čete? Počkej, tady je sníh, ty vole, tak tady to nebylo, teda. Holy, what? Já jsem až na Arktidě. No tak, no. Pirátská loď, tu si pamatuju, ta bab, jo, dobrý, už to vidím. Let the Lord come inside you. OK. Tak to je parodie. Počkej, kde jsem to nechal teda? Aha. Kde jsem to nechal? Ne! Počkej. Neuložil jsem si ten spawn teďka tím. Uložil, ne! Já to jebu. Kurva! Můžete mi kurva vysvětlit, kde je ta moje flaška teda? Ten armor stand to má, co? What? Co se děje? Nevrať mi ty nunčaky! Dobrý. Vypadá to, že to je docela broken. Au, co to? Super, no. Hezký probuzeníčko, děkuju. Koukám, že tahle chata je skvělý místo, no. Tady chceš bydlet, ty vole. Dej tam zpátky ten chest plate. Ne, já ho mám na ceckách. Skvělý místo na potížené asi. Ty vole, jako... Dneska je to spíš degres. Jsem ztratil dva villagery místo toho, abych cokoliv získal. A tak aspoň máme povědomí o okolí. A jistě, když budeme potřebovat dobrodružství, tak máme spoustu pičoledovej drák, ne? What the fuck? What the fuck? Mám ho zabít?
A tam je modrej drak, fialovej. Já ho nevidím. Já už jsem zapomněl. Co se stalo? Ježíši Kriste! Au. Au. Počkej! Okej, to nebylo úplně dobrý, no. On dom jsem zdechl, že? Nezdechl! Klač, no, to byl hrozný klač. Jsem dělal na to plnou prdel času, že jo? Jsem úplně zapomněl na to, jak se zabíjejí ti draci. A jak to, že mě dropnul ten Domson? A ona je zase tma? Když jsem před chvílou spal? Já jsem debil. Já jsem zase zmáčkl špatný tlačítko. To je pěkně vypasený racek, not gonna lie. Ten recall potion bude chybět, ty vado. To není ta loch neskažená. Tam se nedělaj. Počkej, kde je? Ona se despam... Co? Ty stěžoval, že nemám rád černouky, kradisa, tak jsem se stal jedním. Co? Co ti dám k výročí? Co mi dáš výročí? Dám ti lepší Kapa. Helmičku. A pak přeblafnu tu tvoji. Teda co? Já to udělal znovu! Jo, dobrý, konečně. Počkej, tady už jsem byl, ale... Fakt si do toho ice biomu. Jedeš na toho draka, ty vole, no. Mám se vrátit a pomstit se, jo? Co to kurva je? What the fuck? Nějaký sněžný svině. Já už vůbec nevím, kde byl ten ledovej. Já jsem píča! Aby ještě se vrátil za mnou. Laker zrovna do vody, že? A mě by to nezabilo, já mám i to, já mám rezistence proti fall damage v trinketu. Jo, tamhle. Oheň proti mrazu! Au, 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 au. Proč mě hitnul? Au, proč mě hituje? Au, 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 au. To není dobrý, au, au, já nic nevidím.
Jsem v píči. Jsem v píči, neměl jsem to dělat. Já musím kajtovat z dálky, ty vole, jinak budu smutnej. Jo, to je ono, that's more like it. To je basically jak kuše, no. Já ne, jak dlouho tady budu. On by to mělo dávat dost damage, že? Počkej, aha, ono to dává víc damage, jak ta kůž, tyhle se ho zničí úplně. LOL. Počkej, na čem to tam? Na čem to tam seděl ten sráč? To je nějaká další? OK. Tak, snad nikdo nezabije. Sapphire, OK. To je novinka. Silver ingoty. To už není novinka. Tak jako vezmu ty iron bary, no. Když si nenajde něco lepšího. Počkat, tohle je co? Silver, jo? On sedí na silveru, OK. Tak teď ten iron zase vyhodím. Ice Dragon Heart, Ice Dragon Flash, oh no! Co to bylo? What the fuck? Už jsem myslel, že vožil jako kostlivec, ty vole. Druhá fáze prostě. Ice Dragon Heart. Wow. Tak to můžu vyhodit. Ice Dragon Flash. Tak to asi taky můžu vyhodit. Počkej, jaký to by tam měl smysl? Dragonské legy. Do prdela se z něm, já se z něj vzít krev z něj. Do prdela. Vykněl Ice Nunchucky, máš pravdu. Shit. A tak určitě... Určitě ten modrej to dropuje taky. Nevidím. Aha, OK. Doslova nulovej fall damage. Tyjo, co je to tam za město? What the fuck, to jsem ještě neviděl. Do piči, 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 ku... OK, končím. Končím. Ten drak instantně zdechl. Ten drak instantně zdechl. Chápeš, jaká sračka to je, ty vole? To je hardcore, ne, není to hardcore, ale už je to konečně prostě... Už je to seré, ty vole. Jestli na jim dia armor neměl, ale zemřel instantně prostě. On zemřel, doslova zemřel. Fegaris was turned to ice by a dragon. Takže prostě, jebu na to. Bálej mi aspoň pro dnešek, ty vole.
Aspoň pro dnešek. Při jako píčovina totálně. Drak je pomalejší, protože je rok lepší na fightění draku, tyva, tak to nevím, mně přijde, že jako mnohem rychleji jsem lítal s tím drakem. Ne, ho musíš mít na max levelu, aby něco dělal. A teď on má, teď měl úplně tunu HP i bez toho max levelu, jak je možný, že chcípl hnedka. A co věci, nevím, ty se beru prostě až... Ty se beru, jestli se k tomu někdy vrátím, ale teďka jsem tak kurva znechucenej, že už prostě s touhle sérií chci prasknout zase. Ti říkáš, že ledový a ohnivej drak jsou rozdílně silní. Ty ten ledovej chcípl docela rychle. Tam byl jenom problém v tom, že... Já nevím. Nevím, prostě už je to nebaví. Sere mě, že furt dokola něco získám a pak prostě nějaká random píčovina mi to sebere. Není to zábavný, to je stejně jak Ark, ty vole, tam je taky stralo, že prostě... Zděžoval, že nemám rád černouky, tak jsem se stal jedním. A pak se navzájem zežrali prostě na random. Tady máš aspoň suba na Unky Kupájo. Děkuji, no tak já nepotřebuji nic na útěchu a prostě jenom říkám, že už se to nebaví, no. A myslím, že lidi to taky ani moc nebaví, protože jsem se koukal, že ta servanost... Dlouhodobě je u toho docela na píču. Jestli tam není žádná motivace. To kolo nás baví, ano, tak to máte u Elden Ringu, no. GG. Lebo nezomíráš a bylo roleka v tebou, tak to přestal být relevant, ne? No spíš tam nedělám věci, které by byly zábavné. Jsi začal to být grind. Když jsem udělal... Okay. No, tak mi to připíšte na účet, já tady furt nemám peněženku. Aj zdraci tě zpomalejte, jak když velkou postaviš na Brenner Crystal Scepter, aha. Tak proto, Já jsem si vůbec nevšiml, že ten drak dostává damage, ale... Tak čepici tu máme do Eldenu. Jdi do prdele. Teď vyjde to 7 Days verze 1.0. To už vyšlo, ne? Ještě točka za draka, to bylo tvé druhé já. Zkusil jsi to. Já bych pondělí obnovil kolo smrti, ty vole, jolo prostě. Ježišmarja, to tady už ani doslova nemám, ne? Bean boozled, to už jsem vyhodil. Nebo ne? To už nevím, kde je. Nic, mažu to. Velkou smrti nikdy nebavilo, ale rolka mě bavila, to mám skoro 30. Jo, tak jako je to obsáhlý modpack, akorát to s tebou non-stop vymrdává, no. Hm.
No tak zítra sedím na obrácený židli. To je mody na Elden, no tak samozřejmě, že nebudu točit na Minecraft, který už nehraju. Jinak ten Minecraft je takový divný, prostě dokud tam můžeš progresovat přes explorování, tak je to i zábava teď, jak je to takový grind, tak je to takový Já no. 12 minut. Jako ochočil jsem draka, myslím si, že to je to nejlepší věc na tom, co se tam asi jako dá udělat, všechno ostatní. Asi je tam spoustu dalších skvělých věcí, ale jak říkám, že to grind, no, není to na takový to krátký streamový hraní. Takže prostě pojedeme... Obnovíme YOLO prostě. Sice nevím, jak si udělám místo na disku, na ty hry. A prostě udělám kolečko survivalovek a stěžoval, budu hrát, že tak, nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Tak prostě pojedu od znova u jiný. Už jen 4 týdny a ty malí děcka jdou zpět do školy Hermagor. Jo, bude klid, vole. Tak to tam proleč v kreativu aspoň. No, tak třeba se k tomu někdy vrátím, ale... Nevím. Nebaví mě to, no. Tak, a co ještě? Nejsi vůbec u konce, sráb. Já vím, že nejsem vůbec u konce, ale prostě nebaví to lidi na streamu. A... Nebaví mě takovýmhle stylem to hrát já. Já si to klidně zahraju off stream. To není o tom, že jsem sráb. To je prostě o tom, že už je to vohovně. A nebaví mě prostě non-stop regresovat. Za celý den, co jsem hrál, tak jsem akorát ztratil dva villagery a toho draka. Takže ty streamy, když jsi zemřel a další 3 hodiny si sbíral svůj equip. Ne asi. Však v té době už jsem taky skoro chtěl skončit, že jo. Ale tam aspoň jsem byl kousek od toho, že prostě se dostanu zpátky. Že prostě vezmu ten equip a dostanu se zpátky. Ale jak se dostanu zpátky prostě k tomu drakovi, který mi zdechl, nedostanu. Prostě ten je gone, ten je v píči. Tak si ho načítuješ, no tak to fakt má, no. Chceš s tím skončit, protože nevíš, co máš dělat. Tak jako vím, co mám dělat, jenom prostě musím lítat dlouho jak kokot, abych to našel a ty villagery musím hledat, furt jak debil. No to takhle let's play na YouTube aspoň, nevím, nic neslibuju, uvidím. Tak jdu si dát stojku a jdem hrát zase volku. Víš, co máš dělat, ale nechce se ti dělat grind, aby si se dostal k té zábavné části. Asi tak, no, jako... Je spousta her, co hra... No, spousta her, doslova lolko, no. Nechce se mi to hrát off stream, abych to vygrindil, asi takhle. Okej. Na chození po rukách to ještě není. A už to cítím. Jestli je Minecraft nudný, můžeš třeba zkusit porazit Minecraft s jedním modem každýho moda s kolem smrti. Já nevím, já Minecraft obecně nechci vidět nějakou dobu. Když jsi o tom modu něco našel, tak by to bylo easy, ale to mě nebaví prostě něco zjišťovat o tom modu, všechno zjišťovat z wikiny, z videí. Jakože se strašně obírám o ten... O tu radost toho, když něco objevím. Mě baví vždycky, ale jako jsem psal tak obrazně, jak si co tady jsou vždy, tady všude možně nemají na streamy tolik času. No, tak já nevím, včera jsem na lolku měl 1900 v jednom bodě. Jako jo, Vojtěch prostě byl offline, ale i tak.